Děkuji za slovo. Dobrý den, vážení pánové. Já jsem velice ráda, že se zde můžeme sejít, i když jsem očekávala, že zájem médií bude poněkud větší, ale to nevadí, média mají tu moc, že to, co se jednou nahraje, tak zůstává v podstatě natrvalo zaznamenáno. My dnes za půl hodiny usedneme v jednom z největších sněmovních sálů na konferenci s názvem Ztráta identity, otazník, vykřičník. To téma je možná vážnější, než si mnoho lidí v tuto chvíli uvědomuje, protože v posledních letech se objevil ne velký, ale přímo brutální nárůst psychických problémů dětí a mladé generace a mezi ně patří také takzvaná genderová dysforie. Je to diagnóza, se kterou jsme se v minulosti téměř nesetkávali, po případě byla doménou kolegů psychiatrů, ale dnes na ní naráží v ordinaci každý dětský lékař, dorostový lékař, a to nemluvím o specializovaných odbornostech, jako jsou psychologové a psychiatři. Proč říkám, že ten nárůst je brutální, je to, že za posledních 10 let v USA došlo k 1000% nárůstu této diagnózy. Dělám medicínu přes 30 roků a musím říci, že dosud jsem se nesetkala s diagnózou, která by tímto způsobem a takovouto rychlostí se dostala do popředí onemocnění u lidí. Proto i tato konference a já jsem velice ráda, že na ní budou přednášet lidé, kteří stojí kolem mě a za mnou. Velice si toho vážím, protože musím říci, že ne všichni odborníci přijali prosbu a žádost o aktivní účast a někteří z nich opravdu hovořili o strachu, který mají z různých aktivistických skupin a z nátlaku, kterému nechtějí čelit. Myslím si, že to je špatně. Pokud chceme hledat dobré cesty, tak musíme v první řadě nechat mluvit odborníky, musíme nechat mluvit lidi, kteří mají sami osobní zkušenost a proto jsem tak ráda, že po mé levici stojí Daniel Black a po mé pravici Michelle Adlerová a teprve na třetím místě by měli začít mluvit politici. Nesmí to být naopak, protože jinak nenajdeme nikdy dobrá řešení. Tak dovolte, abych se představila. Já jsem Michelle Adlerová, jsem ze spolku Pluralis a sama jsem prošla před 7 lety změnou pohlaví. Také registruju ten vysoký nárůst, který je spojený právě s aktivizací určitých transgender ideologů, kteří dneska vlastně v tom celém procesu si pro sebe osobují slovo. My jako společnost vlastně lidí, kteří se pokládají za LGBT, mezi námi jsou gayové, lesby, nějací lidé, kteří mají za sebou svůj problém s transsexualitou, tak my právě chceme s tou společností vlastně žít v míru, chceme, aby se o tom diskutovalo v klidu, aby se hledali nějaký společný východiska a vlastně odmítáme ten tlak, který aktivisté poslední dobou vyvíjejí. To se týká tedy i potom má prezentace. Děkuju. Krásný dobrý den, já se jmenuji Daniel Black a nejsem tady jenom za sebe, jakožto za osobu, která prošla jak tranzicí, tak detranzicí po 6 letech, ale jsem tady i jako spoluzakladatel neziskové organizace Based Initiative, která se věnuje právě tomu, aby se předcházelo chybám při diagnóze právě transsexuality nebo jakékoliv jiné
pohlavní nesourodosti, s tím, že má dnešní přednáška bude nejenom o mé zkušenosti, ale i o právě rostoucím trendu ve světě, nejenom v Americe. Poukážu i na problémy, co se týče školství, jelikož tady ta ideologie se začíná dostávat i k nám v České republice do škol a já si myslím, že to není dobře a dneska na to upozorním. Dobrý den. Já jako sexuolog jsem byl taky požádán, abychom se vyjádřili k té problematice. Je pravda, že já jsem sice sexuolog, ale i rodinný terapeut a pracujeme s kolegyní Trapkovou s rodinami a také jsme zavaleni v poslední dobou, v posledních 3-4 letech přijímáme ročně stále stoupající počet rodin s touhle problematikou a náš postoj je takový, že je potřeba nikoli jako léčit nějakou poruchu toho dítěte, ale dopomoci tomu dítěti a té rodině dokončit separační proces, což je docela složitý proces mezi 12. a 18. rokem, což je zhruba taky ta doba, ve které stoupá množství dívek, především dívek, které nechtějí se zapojit do toho ženského světa, nechtějí být ženami a když se jich dobře zeptáte a když jsme v dobrém kontaktu, tak se ukazuje, že vlastně ani tolik nejde, aby byli chlapci, i když ten proces je k tomu vede, ale spíš odmítají ten ženský osud. A to je velká otázka, co se to vlastně děje, že vychováváme děti tak, že nemohou přijmout svoje biologické tělo. Tak tím se zabýváme a rádi bychom o tom něco řekli. Dobrý den, já jsem dětská klinická psycholožka a pracujeme s rodinami s psychosomatickým příznakem. To znamená, že si dobře 30-40 let si prohlížíme strukturu rodiny, to, jak dítě vyrůstá mezi rodiči, co ke svému růstu, vývoji a až k dospělosti, co potřebuje. A tak se díváme taky například na poruchy příjmu potravy, kde jsme zažili podobný boom v 90. letech. Tak se podobně teď můžeme dívat i na genderovou dysforii, převážně děvčat. A zdá se nám, že je to symptom, který patří do separačního procesu z rodiny. A tak jako i u všech ostatních příznaků, tak když se tenhle separační proces z rodiny zastavuje, tak tvoří jakékoliv příznaky a nám se zdá, že genderová dysforie je právě jeden ze symptomů stagnace separačního procesu z rodiny. Že máme dnešní dospívající vyrůstají úplně do jiného světa, než jsme vyrůstali my nebo jejich rodiče. A to samozřejmě spolu všechno souvisí, takže to se budeme pokoušet ukazovat a svědčit o našich zkušenostech z našich ordinací. Dobrý den, já se jmenuji Božena Havlová, jsem adiktolog, sociální pedagog. Moje 30letá praxe ukazuje, že mými klienty jsou uživatelé drogových nebo alkoholových látek a v jejich anamnézách nalézáme vždy důvod, proč tomu tak je a jeden z nemalých důvodů je taky krize identity, kterou procházejí a o tom bude můj příspěvek. Děkuji. Tak já děkuji za představení všech přednášejících a nyní se zeptám, jestli máte nějaký dotaz. Na té konferenci určitě. Takže já vám moc děkuji a budu velice ráda, když se alespoň někteří z vás s námi přesunou na sněmovní 1, kdy vlastně za necelých 20 minut bude začínat konference. Děkuji vám moc a přeji příjemný zbytek dne. Nashledanou.